Očko a RGM Entertainment uvádějí hitparádu Mercedes-Benz Space. Mercedes-Benz Space, to je hitparáda nejstahovanějších hitů z netu. Stačí jen legálně stahovat, stahovat a stahovat. Následně hodit očko na očko, jak to vlastně celý dopadlo. A navíc můžete dostat i luxusní dárek od Mercedesu. Nezapomeňte na to, budu se na vás těšit.